WTF? Kam to zdrháš? Neseš. No tak konečně jsi mě nezdrhal. Ty, jeden. Děláš si z mě srandu. Kde seš? Ty vado. No, co by mě naprosto... Ňam. Jdeme zrat. To jsou kyselky. Oh shit. Kyselky jsou hnus. Ne, kyselky jsou dobrý. I'm dead. Typo, to nic nebudu. Bonbon! Ty vado, z toho tečou velký bubliny. Hej, no tak počkej, ono se tam nasává voda. Tak to je super. Vodická. To je v orel. No ty krása. Počkej, aspoň je to orel. No ty vado, není to orel, to není orel. Tam je život. Kde je Matony? Tam je život. No tak počkej, takže ten pták se jmenuje Matony, protože on je to pojmenovaný podle něho, to se na ty tady vidět. Ten bonbon je úplně nacácený už. Ne, ještě ne, jo. Ty vole, ten se vážně zvětšuje. Ty vado, kam zdráš? Tak jak takhle to vypadá. No zdrhal to zase pryč, někam nažďuje. No teď to zkusíme vypít. Je to dobrůčka. Jakože, myslím to vážně. Jako dobrý, jakože to už není kyselý, protože on to všechno zmizlo. Oh, no. Nigga. Tak čau.